Na závěr prázdnin se v Drásově uskutečnil druhý ročník zábavně sportovního dne s fotbalovým kláním čtyř drásovských čtvrtí. Přes deštivé počasí zde panovala dobrá nálada a pohoda. Dopoledne se sice neuskutečnily dětské hry, jak bylo plánováno, ale protože se během poledne vyčasilo a organizátoři jsou operativní, nakonec byli nejmenší také spokojeni. Po celý den se hrála fotbalová utkání jak dospělých, tak i mládeže. Po obědě měli svoje vystoupení roztleskávačky. Jejich vystoupení mělo velký úspěch a tak ho odpoledne museli ještě opakovat.